Smuky z tebe se stává kocour. Smuky je kočkomen. XDDDDDD. Like. Hashtag Smuky kočka. Lidi, jste normální? Jako vážně taková kravina. Hashtag kocour Smuky. Smuky je kočka. Jako vážně, dámy a pánové. To fakt nedává žádný smysl. Jak by se země mohla stát kočka, když jim kočičí žrádlo? Podle vaší teorie bych se teda měl stát země pes, když s ním to psí žrádlo. Tak hele, koukejte se. Nic se neděje. Víte, vůbec nic se nemění. Stává se na země pes? Taková kravina. Čus lidi, vítejte u dalšího videa a protože se vám zjevně líbilo, jak jim kočičí žrádlo a trápím se, tak tu dneska máme pokračování, další otvíračku, kde tentokrát budu jíst, jak už víte z toho intra, psí žrádlo. Pokud jste mi nevěřili, tak ho mám přímo tady, takhle to vypadá a podle mě je to ještě hnusnější než to kočičí žrádlo. Myslel jsem si, že nic horšího fakt než kočičí žrádlo být nemůže, ale tohle je stokrát horší. Každopádně mám tady zase brumíka na to, abych to mohl zajíst, pětí, abych to mohl zapít a můžeme se teda vrhnout na to. Takže začneme logicky dravčestkou, protože jinou čestku ani otevřít nemůžu, dokud neotevřu jí. Byl jsem zase v challenge trojce, jak víte, chyběly mi dvě bitvy do toho, abych byl v masteru jedničce, ale byl jsem docela línej to vypušovat, málo jsem to hrál přes ten měsíc a pak jsem to nestihl vytahat ke konci. Každopádně, já už to nebudu okecávat a jdeme si teda otevřít tu čestku. Okej, co pak tu máme? 4000 goldu. 5 Dark Goblinů, okej. Bombtárky vůbec neřeším. No, tady bychom si mohli vzít ten Skeleton Barrel, když je novej, ať ho mám víc. Sice ho asi nebudu používat, ale... tohle vypadá ale docela špatně. Dneska to, dámy a pánové, nevypadá moc na legendu. Protože potřebuji ještě nějaký epiky. OK. 4x lightning a mám pocit, že nebude. Bohužel, dneska legenda nebude. To znamená žádný psí žrádlo pro mě. OK, fajn, nevadí. Takže vezmu si asi flying machine, tý mám míň. A co mám jako poslední? Rage nebo gardy. Oboje je úplná blbost, takže vezmu si gardy. Protože rage je asi ještě víc nepoužitelný. A to teda bylo velký zklamání. Bohužel, nic extra nepadlo, žádná legenda, takže žádný ani psí žrádlo pro mě. Já doufám, že dneska mi padne aspoň ta jedna legenda, abych to psí žrádlo aspoň ochutnal, i když jsem ho ochutnal už v tom intru a bylo fakt hnusný. Každopádně, jdem teďka na tu silver chestku. Nic moc, flying machine, teda, pardon, skeleton barrel, ten se hodí. Otevřem si teďka tu giant chestku. 860 goldů. OK, Executioner, ten se hodí, to sbírám. 28x heal spell, 30x hog, no tak to je pěkný, a 228x skeleton barrel. OK, třeba ho začnu někdy používat, až jich budu mít o 2000 víc. Jakože Supercell mi je fakt nacpe. Každopádně, teď tady máme snad nejlepší čestku z otvíračky, Super Magical Chest, takže pokud nepadne nic z ní, kde je 80% šance, tak tato challenge byla úplně zbytečná. Já doufám, že se to nestane a že nám teda něco padne. OK, 6600 goldu, 53 mortarů, 136 minionů, OK, blížej se level 13, 50x Valkyrie, 376x Knight a pojďte, nějaký epiky by to chtělo. A já, pokud teďka nepadne nějakých 19 epiků nebo kolik, tak nemám legendu. To snad ne. Au! Je tam sice 24 giant skeletonů, ale je tam legenda, takže dámy pánové, po této legendě budu muset jíst to psí žrádlo. Moment, na který jste všichni čekali, bude za chvíli tu a jdem si teda otevřít tu Super Magical Chest. OK, něco padá a je to graveyard, OK. Je to úplně špatný, když se na to tady podíváme. Tak tady mám spoustu legendárních karet, kde mám 3 ze 4, takže mi chybí jenom jedna. A vždycky ta jedna mi nechce padnout, radši mi padne něco jiného. OK, ale tak nevadí, 2 ze 4 graveyard, podle mě je teďka docela dobrý, potom co ho trošku změnili, tak je docela použitelný.
Každopádně, mám tady ještě pak Max Lejdek, o kterém budu točit nějaký push někdy v příštích dnech, takže na to se určitě těšte. Zahrajeme si s ním pár bitev i za chvíli, ale ještě teďka jsem tady musel čekat s těma questama dost dlouho, takže si rovnou v podstatě můžeme otevřít tu gold chest a dozvíme se, jakou čestku budu mít v těch questech dál. OK, golden chest. OK, co pak tu máme? Gold, kanon, spear goblini, mini peka, OK, a skeleton barrel, a co budeme mít dál? Giant chest, OK. Tak tady rovnou si vezmeme všechny ty naše odměny. A já nesmím zapomenout si samozřejmě vzít to psí žrádlo, takže jdeme na to a uvidíme. Abyste tady neřekli, vezmu si tady trochu víc, nebo ještě víc. A nebo že tohle bude hodně špatný, jdeme na to. Uj. Tohle je hnusný, to je fakt hnusný tohle. Mám co dělat, abych se nepozvracel. Promíku, pomůž mi. OK, je to pryč. Nabral jsem si toho fakt hodně, bylo to fakt hnusný. A už nikdy víc. Problém je, co teďka budu dělat s tím zbytkem, když nemáme psa, protože jsem jen tak koupil psí žrádlo. OK. Dobrý, tohle máme za sebou. A vrhneme se teda ještě na nějaký ty bitvy. Ať to neukončíme tak rychle jako minule, kde to mělo jenom 8 minut. A zahrajeme si teda s tím deckem. Už jsem tady upgradenul ty elity a zap. A budu o tom točit teda o tom pushování ještě jednu epizodu. Až někdy později tady v tom týdnu. Chtěl jsem to natočit už na konci sezóny, ale nějak to nevyšlo. Kvůli světelným podmínkám. Ale dost okecávání a jdem se teda vrhnout na nějakou tu bitvu. OK. První bitva proti 11, to by nemuselo být zas tak špatný. Počkáme si na 10 elixíru a dáme Gianta dozadu. OK, uvidíme, co udělá náš oponent. Jde a Ice Wizardem na druhou stranu. Tak to bude zajímavý. Dex Ice Wizardem, nevím vůbec, jaký by mohl být. Oh, taky Maxley Giant, já myslel jsem, že jsem jediný. Ne, dobrý. Oh, zrovna do toho fireballu, ne. Běž pryč, Giante. Tohle bude ale bolet, dámy a pánové, tohle bude bolet. Aspoň musím udělat taky nějaký damage. Zap. A je. Tohle nejpadá vůbec dobře. Dobrý, aspoň ten Mega Minion umře. A on už procycloval celý svůj deck, i když vlastně já taky. A je to docela vyrovnaný. OK, sice mi ubral víc damage, ale jsme jeden Giantův hit od toho, aby jsme, oh, docela agresivní je náš oponent. Jeden, když tak hit od Gianta nebo Elita, jsme od toho, aby jsme mu zničili tu jeho levou taverku, když on nám teda ubral rozhodně víc. OK, uvidíme, jak si Eliti poradí s tou Night Witch, měli by ji zabít a otázka je, jestli dodělají tu věž. Pojď, Elite, dobrý. Bomber byl sice úplně zbytečný. A co se dá teďka dělat? Už nic. Přihodí před to Gianta. To bych asi tak čekal logicky. Nebo možná taky ne. Dobrý. Takže Executioner ještě přežijem a možná využijem na counterattack, i když budem útočit na tu vedlejší taverku. Ale to by nemělo zase tak vadit. OK. Co pak se rozhodne dělat náš oponent? Brání nám to, dobrý. Skeleton Army zabila jeho Skeleton Army a navíc ještě pěkně mu tady pushujeme. Wow, pěkný. Ten Mega Minion dává slušný rány a Skeleton Army taky něco ubrala. Executioner dává hity do jeho hlavní, což je pěkný. A uvidíme, co se rozhodne náš oponent dělat teď. OK, já to vidím, takže tady všechno přitáhnem. Myslel jsem sice toho Electrovizarda, ale možná, že to je jenom dobře. Oh, tohle bude těsný. Dobrý. Gianta jsme nějak ubránili. A teď máme elity tady v té lajně, protože tam přešli. Což je pěkný, dáme sem bombra a uvidíme, podle mě by tady ta taverka mohla jít dolů. Teď hned. Eliti to přežili a eliti jdou do jeho taverky. Pěkný. Konec jeho druhý taverky, ale teď se musíme připravit na defování. Musím tady to přitáhnout všechno. Pěkný. Na druhou stranu. Oh, tohle bude hodně
těsný konec, ale myslím si, že máme šanci to zvládnout. 3 sekundy do konce. Oh, jeden giantův hit od toho, aby to byla remíza. Pěkná hra. Vyhráli jsme docela těsně. Je zajímavý, že hned na začátku sezóny mají taky maxlý karty. Čekal jsem 11 s nějakýma nižšíma levelama, ale OK. Jo, ale bych zapomněl, máme tu clan chest. Takže to si taky otevřeme. Oh. Takže jdeme na to. 1600 goldů, 14 minionů, 6 mušketýrek, OK, Valkyrie, Fire Spirity, nic moc. Raketa, teď by to chtělo nějaký ty epiky, ale pochybuju. Bohužel, už mám skoro 5000 betů a 3 klony. No tak to není zrovna moje nejlepší clan chestka ever, ale OK. Dáme tady nějaký donate a pustíme se ještě do dalších bitev. OK, viděl bych to ještě na nějaký tak 2 bitvy a uvidíme, jak to půjde. OK, jdem proti nějakému Kristofrovi. Oh, a hned začíná agresivně princeskou a stihnem dát 2 hity, bohužel. Lognout to nestihnul včas, což je jedině dobře. A my teďka máme Gianta v rotaci, takže můžeme začít hezký nový push hezky odzadu. Náš oponent vyslal Knighta dozadu a navíc raketnul nám našeho Executionera, což nejpadá vůbec dobře, protože už jsme 1000 pozadu, 1000 pozadu v damage. A já si budu muset zapnout tady ty bety. Ne, dobrý. A my asi nestihneme dát moc velký damage. Giant dal jenom jeden hit, to je opravdu málo. To není vůbec tolik, kolik bych si představoval. Knighta asi musíme nechat projít. Oponent si myslel, že tam hodím Skarmu. A on tam teda hodil lock, ale bohužel mu to nevyšlo. Dobrý, no bohu dík. OK. Beti nám nic neudělají, takže můžeme začít nový push, ale musíme si dát pozor, aby jsme Executionera nedali k taverce, jinak nám zase hodí raketu. Oh, a on už obtočil tu princesku, to snad není možný. Sakra práce. Myslím si, že jediná šance, jak tohle obrátit, je počkat do dvojitýho elixíru. OK, dáme se Mega Miniona na něj. A zkusíme tam hodit elity. Jestli nás nezachrání elity, tak už nic. OK. Oh, mini peka. Tak to bude špatná, i když elitní najde více, že jo, přeci jenom má nějakou výhodu. Mini peka je stále zaměřená na tom giantovi. Házím zap a pěkný, tady ta taverka půjde dolů. Wow. Taky říkám wow, a navíc teďka je double elixir, takže máme docela velkou šanci podle mě. A možná půjdeme i na jeho hlavní. 1100 života mu zbylo po tomhle drsným puši. OK, dáme sem Skeleton Army, sice má lock, ale myslím si, že ho nestihne hodit. Dobrý. A uvidíme, jak si poradíme s tou princeskou. Dobrý tohle. No není to úplně dobrý. Musíme tady to zapnout. Ale on tam stihl hodit Knighta. Zkusím hodit ještě Gianta před toho Executionera. Momentálně ignoruju všechno na pravý straně, což asi není úplně ta nejlepší volba. Tornádo, to by nás mohlo zachránit. A teď uvidíme, co dokáže udělat ten Giant. Pokud dá bomber aspoň jeden hit, tak jsme vyhráli. Yes, dámy a pánové, tohle byla docela těsná hra, ale dokázali jsme to otočit a náš oponent šel na 3 crowny. OK. Dáme si poslední bitvu, uvidíme, jestli to budou 3 výhry v řadě, nebo to bohužel zakončíme prohrou. OK, jdem proti nějakému fotbalistovi Messimu, takže toho musíme rozdrtit. Začneme Mega Minionem vzadu. Díky, že jsi nám popřál štěstí. A hodíme asi před něj Gianta. OK, 10 Skeleton Arma, to znamená, že ji nemá moc vylevlenou. Oh, ale tohle bude možná bolet. Jakože dost. Ale má docela nízký levely karet na to, že to je 12. Ale pěkně nám to skantřil, to musím mu nechat. Myslím si, že jenom Bomber dal jeden hit na tu taverku, což není to, co jsme chtěli. A uvidíme, co teďka bude dělat náš oponent. Pokud nic nedělá, já dám Executionera dozadu. A uvidíme, co proti tomu udělá. Princeska dozadu, že bychom hráli proti nějakému lockbaitu. Jež ten většinou má Goblin Gang. Oh, tohle bude hodně špatný. To byl docela blbej. Blbě zahraný ode mě, ale my teď kráváme docela solidní damage na té levé straně a mezi tím, co je princeska zaměřená na Executionera, jí zabije Skeleton Arma. Pěkný. A navíc dá ještě nějaký bonusový damage. No,
docela pěkný. Myslel jsem, že jsem to zahrál blbě, ale mezi tím jsem to zahrál docela i dobře. OK, 100 života mu zbývá na levý terce a 2000 na té pravý. Musím si dát pozor na tu princesku, ale on ji položil dozadu, takže můžem Gianta v pohodě položit dozadu taky. Jinak by princeska mohla, že jo, se zaměřit na naší taverku, což my nechceme. Bomber na Goblin Barrel a vím, že on má to hnusný inferno, proti kterému moc nevím, co dělat. A položil ho docela dobře. Uvidíme. Zkusíme to hodit z karmu, uvidíme, co to udělá. Tornádo. Dobrý. A Mega Minion teďka dá pár dost damage na jeho pravý taverce a 400 damage zbývá. OK, tohle je zajímavý. Au. Tak tohle nám pušne, to už ani nemá co defovat. Dám sem Bombra, aby si poradil s tím Hogem. A tenhle ten push to musí ukončit. Prostě musí. Já teďka sem dám elity na tuhle stranu. Vím, že má Goblin Gang, ale ten můžu zapnout, protože mám vylevlený ten zap. Dobrý, zároveň jsem zapnul i Inferno, což je super lucky. Executioner zabíjí všechno. A myslím si, že náš oponent už nemá moc šanci tohle otočit. OK, buď půjde na 3 nebo na 2, může si vybrat. Ale vypadá to, že asi rychleji půjde na ty 2. OK, pěkný hry na začátku sezóny. Kousek od toho, aby jsme ho dali na 3, takže fakt pěkný hry. No, takže další pušování si necháme na příští epizodu. Já doufám, že se vám dnešní challenge plus dnešní bitvy líbily. A pokud ano, můžete tam dát dole like nebo odběr. A my se zase uvidíme někdy příště. A čus!